Zion, Sloom i Touhám. Jedinečnost každého z vás je pro nás inspirací. Vítejte v HVB Bank. HVB Bank, banka, která vám opravdu rozumí. Myslím, že to mám. Výborně, ale nespěchej tolik. Máš spoustu času. Díky, teď je to perfektní. Máte to na dlouho? Volejte třeba celou hodinu jen za cenu 3 minut. T-Mobile. Tati? Co je? Proč netřídíme odpad? Co říkáš? Proč netřídíme odpad? No netřídíme, no. Netřídíme. Já vím, ale proč ho netřídíme? Protože by se to sem nevešlo. Aha. Chápeš? A já tady nebudu mít věnec. A jaká je vaše výmluva? Nebuďte líní, třiďte odpad. Každé podnikání potřebuje svůj Citroën. Proto nabízíme Citroën C15 a Berlingo i Jumpy a Jumper za dlouhodobě nízké ceny. A navíc leasing s nulovým navýšením. Citroën překoná vaše představy. Všimněte si křivky nárůstu v grafu před vámi, vztahující se k dynamickému růstu exportu. Jak vidíte, činí 3,6% a předpokládám tedy... Angel, nová generace ADSL. Kde ostatní končí, my pokračujeme. Teď pomůže jediné. Halls. Pronikavý účinek mentolu a eukalyptu sklidní váš krk a uvolní dýchací cesty. Okamžitě a nekompromisně. Halls, blesková úleva pro váš krk. Jeďte na modrou. Jeďte za výhodnou zimní nabídkou Ford. Jeďte si pro Ford Fiesta Family a ušetříte až 67 tisíc. Je vaším cílem zdravý životní styl? K udržení vaší dobré tělesné a duševní kondice jsou tou pravou trefou Multivitamíny Centrum. Obsahují totiž všechny nezbytné vitamíny, minerály a stopové prvky, které potřebujete každý den. Centrum a Centrum Silver, kompletní od A až po železo, zamířeno na vaše zdraví. Každé vaše já. Přijďte si vyzkoušet, jak vám bude slušet. Stavte se v Hypernově pro výrobky se slonem a ušetříte až 20%. Slon z Hypernovy vám navíc může přinést chladničku LG a další ceny. To jsou slevy! A navíc Jiřina vylosuje jednoho z vás a ten vyhraje 12 milionů! Yeah!